Прыгнись, броня. Já si myslím, dámy a pánové, že tady máme takovou menší šikanu. Šikanu. Jo, Klej na mě skýpla, jo, Klej na mě skýpla, checkout mě nevybral a Herdin, ten ani za donej se nepodívá prostě, jo. Menší šikana, menší šikana. Vidět NFS hráč, ty vole. Need for speed, no a stojí to. Ne, jak to, že to bouchlo. Jak to, že to bouchlo. Jak? Ze mě bys to nedal, vole, ty debile. Že vole, chci, jsi do držky, vole, já jsem řekl... A pošleš mi litra, jo, dík. Vůbec nevíš, jak ta hra funguje, kámo, jsem to tady celý jo, úplně vyndal. Kdo tě nemotivoval, ty sráči? Já jsem se nemotivoval. Já jsem tady motivoval každou hru. Já jsem tady řekl, jak jsi hovno. Kdo ty jsi stal z toho hovna a ukázal jsi, že máš. Ukázal jsi, že jsi tvář Twitche. A ty přijdeš a řekneš, že ne, že nemám šanci? Proč tady se mnou teďka seš? Proč tady debatuješ? Jsi ty vůbec normální? Buď kámoš, podpoř mě. Řekni, hej kámo, ty to dokážeš, ty víš jak na to. Já ti řeknu, tě podporuju. Okay. Ne, nepodporuješ. Kdybys mě podporoval, tak řekneš, ty vole, pojď za Verdou, píči, ty to dáš už jenom jeden den. Janče, to pak vynahradíš, s ní budeš celý život, ale tváří píče můžeš být jenom jednou. Možná utek do toho hangáru. Jo, je tam dole. Davnutej, jeden davnutej. Sám odnikaj ze zhora. Nevím, jestli z baráku. To byl můj stín, lol. Ha, jsem střel po svém stínu, kámo. Easy. Tak co my? Zakouříme si teďka. Tak vážně. Teď jsem tam byl, kámo. Hele. Teď vám seznam, ne? Utřít prach na poličkách, v pracovně, v obýváku a kuchyni. Utřít skla, toaletka, koupelna, jídelní stůl plus ošmatlanou lednici. Vydrhnout vanu, umyvadlo a záchod plus štětkou vevnitř toalety. Vysát a vytřít. Přípravky máš na chodbě. Kámo, to je prdeli, ty vole. Já to mrdám. Ne, já mám symetriku doma, Hrozná bída. What the fuck? Nevidíte to, slibíci? Jste všechno předplácníte? To je kontent, toho dámy a pánové, to je kontent. Ať si ty ženský s těma kozama na streamu vylížou prdel.